zdravím, přátelé. Jako před rokem jsem byl na jaře tady v Českém Středohoří, tak zrovna teďka jsem tady zase znova, abych si zase prošel tady tu probouzející se jarní krajinu. Já se vždycky jezdím takhle brzo, protože tady je to oproti severu, oproti Liberci, kde já bydlím, pokaždý takový rozkvetlejší, zelenější. U nás je prostě šeď hnus a tady, jak vidíte, jak už to zelená, začínají nám tamhle vzadu kvíst stromy a tady stojím na jednom takovém místě, kde vlastně je vidět tak nějak úplně strategicky pomalu všechno, co je tady důležitý v okolí toho Kocourova a v okolí těch Lovosic. Když se podíváte, tam máte Košťál, Házenburg, tam máte Oltářík a tamhle to, tam spolu půjdem, to je Lipská hora. Na všechny tady ty místa jsem vás vzal, minimálně jednou, na některý víckrát. Jediný, co tady neuvidíme, je nějaký kopec, odkud já fotím západy, který je zhruba za úrovní tamhle toho jakoby zámečku nebo statku dneska. No ale uvidíme zase ještě jiný věci. Já tady teďka nejsem kvůli tomu, abych tady prostě točil nějaký video, z kterého si všichni sednou na zadek. Já jsem tady na prozkoumání tady toho lesa, protože tamhle je ten Kocourov, kde já teďka jsem zase ubytovaný a tady nad tím je takový strašný kopec, který má na sobě prostě popalený kameny, je tam takový kamenný moře, který já mám rád. Takže bude mým cílem dneska vlíst tamhle na tu Lipskou horu, tam zase video vám dám tady někde nahoru, aby se podíval, jak to vypadá, když je tam východ slunce. No a projdu si ty lesy okolo a skončím tady na tom kopci nahoře a odtamtud si nějakým způsobem dostanu dolů, protože tam žádné cesty nejsou, tak uvidím, co se povede. Tak mi držte palce a my vyrážíme na cestu. Z nějaký louky a teďka jdu nahoru, tady to je cesta, kterou já neznám, já chodím vždycky z takové vesničky, která je na druhé straně ty Lipské hory. No a co tady zkouším, protože tady jsou zase takový krásný lesy, smíšený, listnatý, ale nic na nich neroste, tak já zkouším fotit černobíle a dělám takovýto ITC, ten prostě chtěný pohyb kamerou, takže dám si další čas, zmáčknu to a hýbu toho prostě nějakýma směrama. Takhle člověk udělá 20 fotek a jedna z toho je taková jako abstraktní a zbytek odpad. Takže jestli se mi něco povede, tak vám to tady ukážu, jestli ne, tak nic.
to, že jsou 4 stupně nebo 5 venku, tak je tady docela teplo, nebudete mi to věřit. Tady nahoru na tu Lipskou horu. Je to nějakých necelých 800 metrů a jak sami vidíte, tak je to de facto jeden z nejvyšších vrchů, který tady jsou. Když si něco řekneme k nějakým videům, který odtud jsou, tak tady teda video z Lipské hory, dával jsem sem odkaz dámo ještě možná jednou, kde uvidíte východ slunce. Dál jsem s váma byl už dvakrát tamhle na tom kopečku, to je oltářík, a pak se vyšlo tamhle na ten kopec, celý jsem to takhle obešel a vracel jsem se zase nazpátek. A tamhle vzadu je taková hora, která je jako Hradiště, tam je taková paseka, nejvýš položená louka v republice. O tam teď jsem video udělal, ale mě se nezdálo dost dobrý, takže jsem ho tam, takže jsem ho zase smazal. Nebo teda není veřejný. Kdybyste ho jo chtěli vidět, tak mi napište, já vám dám někam odkaz. No a my se teďka půjdeme podívat, vlastně já se slezu to dolů, zase o nějakých 400 metrů se stoupám, půjdu tamhle a takhle dozadu a vylezu na tamhle ten kopec, který vlastně teďka nevidíte, ale už jsem říkal předtím v tom vstupu, je tam nějaký kamenný moře, takže se na něj podívám. No a co se dá vidět tady? Opět zase klasika, dělám tady časozběr a tady na té straně je to prostě nádherná lokace na východ slunce, který si neužijeme teďka další asi 3 nebo 4 dny. No a tady klasický pole, který za měsíc budou prostě už vyrostlý, nádherný, a budou tam máky a takovýhle věci, prostě to, co dělá to středohoří středohořím. Tady se to prostě strašně rychle mění a když sem přijedete jeden týden, tak to vypadá jinak, když druhý zase jinak, prostě pecka věc. Tak já si jdu dát nějakou svačinku, jdu se tady pokochat, jdu vám tady udělat časozběr, pokud bude teda nějaký pohyb v mrakách, tak vám ho i pustím. Od posledního svého vstupu, kdy jsem na vás mluvil, tak jsem šel asi 6 km a teď se právě vracím z toho kopce, který jsem chtěl vylít, zde je to kamenný moře, a rozhodl jsem se, že se na to prostě vykašlu, protože tam je tak brutální bláto, že tentokrát to neklapne.
Bohužel jsem ani moc nenafotil, protože jak vidíte, tak já jdu takovouhle jakoby skoro džunglí, kde jsou prostě starý stromy, jich tady hrozně moc a nejsem schopný si z toho nějak moc vybrat. Takže já se teďka vracím nějak zhruba po stejné trase, půjdu přes nějakou tu vesničku Medvědice a tam se vrátím do svého ubytování. Takže ne vždycky se to podaří, tady to je jedno video z těch, kdy se to moc nepodařilo, ale já doufám, že třeba příští už bude o něco lepší. Tak se mějte pěkně a ahoj.